Krásný dobrý den, dámy a pánové. Ahoj, já jsem Honza, majitel investiční společnosti nebo imaginární investiční společnosti Dear Investment, která už po několik let různě investuje do fotbalových klubů a snaží se nějakým způsobem pozvednout jejich výkony. V první sérii to byl Morecambe, poté jsme si vzali na paškál německou Viktorii Berlín a nyní jsme zpátky v Anglii, v anglickém York City, který jsme koupili, nebo koupili jsme většinový podíl Yorku. V době hrál ještě National League, takzvanou Vanarama League. No a teď již bohužel třetí sezónu bojujeme v League One o postup do Championship. Máme za sebou dvě neúspěšné playoffové klání, no a letos se pokusíme nějakým způsobem konečně už postoupit. Kdo jste neviděli minulý díl, který byl takový překlenovací, kde jsme si říkali, jak jsme na tom finančně, jak dopadla loňská sezona a s čím jdeme do letošní sezony, se určitě podívejte, je zásadně proto, abyste chápali, co se bude letos dít. Dnešní díl by měl být primárně o tom, že bychom měli nějakým způsobem skonsolidovat sestavu. Čeká nás strašně moc práce. Já jsem tady už papíroval, když se na to podíváte, za kamerou, o tom, jaké hráče přivést. Skautoval jsem, protože se nám otevřely nové skautovací možnosti. No je toho strašně moc, pojďme se na dnešní díl podívat. Samozřejmě pokud se vám bude dnešní video líbit, nezapomeňte dát like, taky samozřejmě odebírejte můj kanál, pokud to neděláte pomalu, ale jestli se blížíme k metě 5000 odběratelů, takže děkuju moc za vaši podporu. Taky pište komentáře, pokud cokoliv máte, sledujte můj Instagram, položte si oznámení a víte, že vychází nové díly. No a pokud chcete tuto sérii mít přímý vliv, tak se staňte členem mého kanálu a ovlivňujte moji tvorbu, ovlivňujte tuto sérii, hlasujte o tom, jaké budeme mít sponzory. A samozřejmě i tím způsobem podpoříte. A navíc toto video uvidíte s přednostním přístupem. Jako vždy chci moc poděkovat všem těm, kteří už mě jakkoliv podpořili, ale teď chci poděkovat jmenovitě na se všem těm, kteří si již zakoupili permanent do VIP lože nebo do Skyboxu. Děkuju moc všem za vaši podporu, velice si ji vážím. No a teď, přátelé, je nejvyšší čas vrhnout se do naší páté sezony za York City. No a než to uděláme, tak se musíme napadnout na naší sestavu. Samozřejmě já jsem přemýšlel, koho nahradit, prostě které hráče vyměnit, co udělat pro to, abychom to skutečně nejenom, že postoupili do Championship, ale abychom ligu, tak jak po nás chce náš hlavní sponzor České aerolinie, vyhráli. No a vlastně koho nahradit? Když se nad tím zamyslíte, útok máme dobrý, když se páte na čísla slovenské sezony, tak útočníci se vedli docela dobře. Nejhorší na tom je, že i Kolokluz a Larágio stále patří mezi naše čtyři nejlepší hráče. Takže i přes jejich relativně nízké hodnocení, když se nad tím zamyslíte, absolutně není důvod v letošní sezóně měnit ani jednoho z nich. Asi problém nastává, když se dostáváme trošku jakože do středu našeho pole. Když jsem nad tím fakt dlouhodobě uvažoval, tak nejvyšší smysl by dávalo nahradit Batyho, který tady na pozici středního záložníka. Potom bychom měli najít někoho jako sparring partnera k Erahonovi, který jsme pořídili loňskou sezonu, protože na celou sezonu vlastně úplně sám, nemáme tady žádného jiného defenzivního záložníka. No a samozřejmě už se ozývají hlasy pro to, aby Jagielka šel na střílečku. Dává to smysl, jeho rychlost je bídná, sice má dobré bránění, ale ono, když nestihne doběhnout ani desetiletýho kluka, tak samozřejmě to je pak problém. Takže bychom si ho dali na střílečku, protože a jelikož, když se páte naší střílečku, tak ta je strašná. My nemáme nic. Máme brankaře a vlastně jsme skončili. Máme Dysona, máme Lista na dostřídávání do útoku, ale to je všechno. S penězma, který máme, tak bychom měli nakládat velice rozvážně, protože ty přestupy díky realismu modu jsou mnohem dražší, než normálně ve FIFA máte. Takže budeme muset inkasovat trošku něco z přestupů. Dávalo by asi smysl prodat Fura, který už neplní tu pointu, kterou měl, když přicházel, a měl by asi smysl prodat, no, koho, no? Asi Fura a jednoho z brankařů možná, nevím. Aubameyang sice má hodnocení 66, ale tím nedosahuje těch kvalit, jako má Stevens, respektive je lepší v kopání a v reflexech, ale zase je v horší poziční hře a v rychlosti. Takže Stevens je vlastně reálně lepší. I když to porovnáte se Stockdalem, tak Aubameyang ho za tolik, o tolik nepřevyšuje. A mít tři golmany se vlastně nikde nestratí. Ale vypadá to, že z Aubameyanga by se asi mohla stát dvojka. Ze Stockdala trojka. Asi jako proč ne. A ve své podstatě možná se hnat ještě někoho do útoku. List sice byl vynikající, byl nejlepší střelec Vanarama League, ale přece jenom u nás se tolik neprosazuje. Nicméně ten budget je omezený, máme nějakých 9 milionů necelých a těch peněz není moc. Pochopitelně dávalo by velký smysl prodat Hillse. Za Hillse bychom zinkasovali určitě něco kolem 30 milionů a měli bychom vystaráno. A naším cílem je pokusit Hillse udržet ještě do příští sezóny do Championship, kdyby pochopitelně se nám velice hodil. Takže budeme hledat určitě stopera.
budeme hledat středního záložníka a budeme hledat někoho na střídačku na středního defenzivního záložníka a stopery ideálně možná dva, abychom tady měli dva stopery na střídání, protože opravdu nemáme hráče. A budeme hledat i další hráče, i na kraje zálohy, abychom měli na střídání, nemáme. No prostě nemáme toho hrozně moc. Takže těch přestupů nás čeká hodně, bude to náročný díl, tak doufám, že vydříte a že se u něj zabavíte. No a teď už se společně pojďme pát na scouting, protože ve scoutingu se pochopitelně dějí nové věci. Po celou dobu jsme mohli scoutovat Anglii a mohli jsme scoutovat i hráče z České republiky, protože pochopitelně já tady k dispozici mám i Fortuna Ligu, takže i zde, ale tady jsme pochopitelně nikoho moc zajímavého pro nás nenašli, taky kdo by šel do třetí anglické ligy. Nicméně, co se nám změnilo, je tady, že se nám aktivovaly loni zakoupené balíčky okolí Anglie, to znamená Irsko a Skotsko. A zaktivoval se nám balíček severní Evropy. Dánsko, Švédsko, Norsko a finští ještě fotbalisté, pochopitelně. Takže už tady v těch vlastně šesti regionech nebo šesti zemích už můžeme skautovat, co jsme tady pochopitelně druhou polovinu loňské sezóny dělali. A já mám plný trh přestupů. No a do příští sezóny se nám zaktivovává region Jižní Evropa, kde tady taky budeme začít skautovat. To nás stalo 2 miliony z rozpočtu. Takže to je co týče přestupů. No a teď už se pojďme podívat, co já jsem vlastně reálně našel. Na úvod vám chci ukázat, že těch hráčů, který jsem našel, je opravdu strašně moc jsem scoutoval, dával jsem si nad tím záležet. Ten scouting mi zabral minimálně určitě 3 hodiny času i s vypisováním si hráčů, který můžeme aktuálně pořídit. Takže vidíte, že ta řada těch hráčů je opravdu obrovská. Na druhou stranu musím říct, že jenom určitý vzorek máme momentálně možnost si koupit. Chci ještě poukázat na jednu věc, jsou tady třeba hráči, jo, Felix Afenagian, Bayern Mnichov. Není to o tom, že bych skautoval v Německu, ale je to o tom, že byl na hostování v nějaké z těchto zemích, pravděpodobně někde asi ve Dánsku nebo v Norsku, a tam jsem ho objevil, tím pádem tam tady zůstal, že jsme ho tam naskautovali. Teď se nelekejte, jsou to prostě hráči, který jsem našel, který si tady nechám, protože i do budoucna pro nás budou zajímaví. Ale my se teď společně pojďme probrat hráče, který by teoreticky k nám mohli přestoupit a kteří by dávali největší smysl na to k nám přestoupit. Do první pozice, o které jsem hovořil, že by dávala smysl doplnit a zlepšit, pochopitelně pozice stopera. Tady by bylo úplně perfektní, kdybychom opravdu dokázali sehnat hráče dva, protože máme 3 stopery, vlastně nemáme žádného nedostřídávání. Bylo by fajn, abychom měli 2, kdyby se nám nějaký stoper zranil, navíc Agielka už je opravdu velmi starý, 44 let. Má s námi smlouvu ještě na tuto, myslím, že i na další sezonu, že ještě do 45 u nás bude pravděpodobně a není důvod ho prodávat, on nám odvedl skvělé služby. Nicméně máme tady aktuálně 3 kandidáty na přestup. Pojďme si je rozebrat. Jinak ještě chci říct, že krom toho, že tady jsou hráči, který jsem naskautoval, tak jsou zde i nejlepší hráči loňské sezony v rámci League One. K tomu se dostaneme, až se k ním dostaneme. Nicméně je tady i několik hráčů, kteří prostě byli úspěšní v loňské sezóně League One, byť třeba potenciálem, hodnocením ani financema nějak neodpovídají, ale prostě ve hře se jim daří, takže samozřejmě i ty tu jsou. Nezapomínejme, že máme za cíl, ale taky od našeho hlavního sponzora, krom teda postupu, tak je tam ještě 10% cíl pořídit z každého nově skautovaného regionu aspoň jednoho hráče, takže i na to si musíme dávat pozor. Nicméně první fotbalista, kterého tu máme, Jake Diabate. Je to fotbalista Exeteru, to znamená, pokud se nepletu, tak je to hráč naší soutěže, s tím, že Diabate stojí 2,6 milionů, je to dost, hodnocení 69, a na to, že už mu je 25, tak ten ale jeho potenciál se pohybuje někde okolo až 76. Dynamický potenciál tady díky realismu modu trošku utlumený, ale i tak bych se bavíme o tom, že by mohl dokáčet hodně vysoko, a je to vlastně malinko na celý average, prostě horší hráč než Agielka, reálně není horší než Agielka pochopitelně, ale prostě v nějakých těch celkových číslech je, ale vidíte, že je prostě dost rychlý a má i silný výskok, což je super. Ale z dlouhodobého horizontu by vlastně měl být lepší. Ten tady stojí 2,6 milionu, to je kandidát číslo 1. Potom tady máme kandidáta číslo 2 a tím je Luke Goddard. A tady už se bavíme konečně o hráčích i z těch jiných regionů. Tady máme region severní Evropy, fotbal se tady hraje ze Stabek. S tím, že hodnocení je 70, potenciál, bavíme se někde o nějakých 72 cca, to znamená aktuálně by byl asi lepší než Diabate, ale potenciál má horší. Nicméně stojí pouze 2,8 milionů v uvozovkách, takže by byl levnější. Varianta číslo 2. Samozřejmě pochopitelně já se potom zamyslím nad tím, jaké se mi podaří domluvit transferové částky, to je další věc. Kandidát číslo 3, taky z regionu severní Evropy, z Kalmáru, je Turka Hemelainen, který má hodnocení taky 70, potenciál má ale zhruba 73 a jeho hodnota je 3 miliony. Bohužel tady už vidíte sami, že tým nemá úplně zájem hráče prodat, protože je pro klub přijde důležitý, takže tady není ani co řešit.
toho můžeme asi tím pádem rovnou úplně vyřadit. Další kandidát, fotbalista, který hraje za Reading, Jack Brown. Hodnocení 70, ale tady máme potenciál nějakých 75. 18letý fotbalista, velice zajímavý. Když se páme na ty atributy, tak ale to zrychlení, rychlost není nic moc. Zajímalo mě, kde nabírá to vysoké hodnocení, protože tady nevidím úplně žádné silné atributy z jeho strany, vyloženě silné. Síla 80, výskok 73, obrané zákroky 73, ale ta čísla nejsou tak fantastická upřímně, jako třeba u Diabatého. Nicméně hodnota 3,2 milionů taky není úplně zahození. Jinak vidíte sami, že jsou tady další pochopitelně zajímaví fotbalisti, ale prostě ta cena 4 miliony už je prostě v tuhle chvíli moc. Hegeheim taky není úplně prostě k zahození. Na Cardonu jsem koukal, ale ten toho taky tým nechce prodat. Jo. Samozřejmě našel jsem i další krásné hráče, ale to prostě na to ani nemáme finance. Jo. Karos Madrvelu 6,5 milionu, bohužel si prostě nemůžeme dovolit. Takže samozřejmě já se pokusím oslavit všechny týmy, kteří tady mají nějaké zajímavé fotbalisty. Jo. Ajle, 5,5 milionu. Ti by byli třeba schopni s tou částkou hodně klesnout, ale nemyslím si to. A pokud by se mi u nikoho nepovedlo, tak mi úplně největší smysl dává přestup Diabatého. Je relativně levný, ten potenciál tam je a atributy má velmi, velmi slušný. Vidíte sem, že ten rozdíl je dost zásadní. To, že má hodně špatný zakončování, centrální dribbling nás asi netrápí, má to by přece jenom stoper. To znamená, když se nad tím zamyslím, tak vlastně Diabaté, a aby to dávalo trošku finanční smysl, tak Diabaté společně s Godardem si myslím, by dávali ekonomicky největší smysl na to, abychom je pořídili jako dvojici společně. Dost překvapili některé týmy. Samozřejmě spoustu hráčů tam nechce přestoupit kvůli úrovni naší ligy, to znamená hráči z týmu AIK, Stockholm a podobně. Takže samozřejmě nemají absolutně žádný zájem. A nakonec, kdo by měl zájem na přestup, co týče klubu, tak jsou tyto čtyři. A do mě překvapil trošku, tak je Josef Boje. S tím jsem původně nepočítal, to bychom byli schopni koupit za 3 miliony. Diabatého přestup by stál 2 miliony, ale pouze. Brownův 2,8 a Godardův 2. Takže kdybychom koupili Godarda i Diabatého, stojí nás to 4 miliony pouze. Na druhou stranu ještě tady je Joseph Boje. A na toho jsme se společně ještě nekoukali, to je novinka. O co se jedná u Bojeho je to, že on sice má potenciál zhruba nějaký 75, to znamená nižší než Diabaté, na druhou stranu ale už teď je lepší. Už teď je lepší a teď jde o to, jestli nám jde o ten okamžitý efekt, aby k nám z Hakenu přestoupil, anebo jestli prostě radši pořídíme Diabatého, ušetříme milion a je možný, že hnedka po přestupu se nám Diabaté začne na 70, že během sezóny těch 70 nedosáhne, ale jestli to není. Takže teď už ve finále tady hrajou roli pouze finance, no. Jinak i Brownu přestup by bylo fajn, jako Brown má potenciál taky vysoký. Hrozně vyšší než Godard. No, mám zamotanou hlavu, no. To rozhodnutí, které jsem nakonec učinil, je takové, že pochopitelně pořizujeme Diabatého. Tam asi není moc o čem. Diabaté prostě dává absolutně nejvyšší smysl. Ten potenciál u něj prostě je velice solidní a měl by být i v tuhle chvíli prostě kvalitní náhradou za Jagielku. Tam není o čem. Navíc je to finančně solidní přestup za 2 miliony, to znamená, my odepisujeme z našeho rozpočtu 2 miliony, takže posouváme se na nějakých 6 milionů 889 tisíc. Což je furt super. A s těmi dalšími stopery asi uvidíme až podle toho, jak pořídíme. Je to teda přestup v rámci ligy z Exeteru, takže pro Diabatého by to měl být vlastně progres. V rámci soutěže do lepšího týmu, to si myslím, že dává v rámci realismu velký smysl. No a k těm stoperům se ještě asi vrátíme a taky se k ním můžeme dát asi až v průběhu sezóny. Pro nás je takový podstatný, že nám nahradí Jagielka pane Nastříhačku a my bychom měli v tuhle chvíli mít tak nějak vyřešenou pozici stoperů. A když koukám na tu sestavu, tak ve svým podstatě bychom asi potřebovali pořídit i dva střední záložníky. Fakt nevím, co s tím. Jakože jeden střední záložník na dostřídávání, jakože jasně může tam hrát Dyson s Foodem, proč ne? Ale i tak prostě, i na ty kraje, prostě my tam máme Vooda s Longem, ty by naopak potřebovali jít na hostování a hrát, a ne tu sedět na stříhačce. Tohle bude fakt náročná sezóna, přátelé.
Dobře, posuneme se dál. Pozice, které nám ještě hoří, jsou pozice středních záložníků, samozřejmě. To už jsme se o tom bavili. Tady mám momentálně tři kandidáty, který by mi už teď dávali finanční smysl. Samozřejmě se pokusím přemluvit i další hráče. Uvidíme, jak to se mi bude dařit. Takže se to pojďme společně projet. První kandidát je opět v rámci soutěže, bohužel. To je další věc, na kterou se musíme soustředit, abychom pohřídili někoho z těch dalších skoutovaných regionů, ale jim Dawson Devoy. Jeho hodnota 3,2 milionu, ale vidíte sami, že bychom se mohli dostat až 2,5 milionu, už jenom vzhledem tomu, že jeho výstupní klauzule je 3,5 milionu. Nicméně Devoy má hodnocení 69, ale pozor, nenechte se mít 25 let, ten jeho potenciál může být až 77, i v tomhle věku se s ním dá pracovat, takže tohle by bylo hodně zajímavý přestup. Další hráč, který mě zaujal, a ten je bohužel opět z naší soutěže, ale jim Damian Bobadilla, který má hodnotu 3,4 milionu, tam se bavíme o přestupu zhruba za 3 miliony, ale má hodnocení 70, potenciál 72 zhruba, cca by tam mohlo být. A třetím hráčem, který mě zaujal, a to už by byl přestup z jiného regionu, to bychom měli přestup z regionu okolí Anglie, tak je Andreas Kaiser, což je rakouský fotbalista, který hraje za St. Patrick's Athletic, hodnocení 70, ale potenciál nějakých 75. Všem rozdíl mezi ním a Devoyem je v tom, že u toho Devoye, v jeho 25 letech, já si nejsem úplně jistý, zda stihne dostáhnout toho potenciálu nějakým způsobem rychleji, těch 77. Vypadá to pěkně, ale nejsem si tím jistý, než to u Kaisera vím, že ve 20 letech ten progres tam prostě může nastat relativně brzo a může se nám ten Kaiser docela ustálit. Hodnota ale taky tomu odpovídá 3,9 milionů. Vidíte sami, že ho můžeme pořídit zhruba za 3, takže tam ten finanční rozdíl může být opět velký. Já se samozřejmě pokusím tady dát nabídky dalším týmům, třeba určitě bych chtěl Cabredo, ale smůla, že jo. Ale jsou tady další hráči, kteří jsou prostě strašně drahý. Na druhou stranu vidíte sami, že třeba z Bremby nechce přestoupit, je to logické, dává to smysl, skoro ani taky ne. Takže uvidíme, u koho se mi ještě podaří vědět nějakou slušnou hodnotu. A podle toho se zase rozhodneme. Přátelé, já se přiznám, že já úplně nemám důvod už dál cokoliv zkoušet, protože z nějakého důvodu, jak Milton Keynes, tak i St. Patrick's spíš chtějí vysokou výstupní klauzuli. To znamená, mi se podařilo na Devoye dát nabídku 1,9 milionu, se jmenuji zkusit, jestli by to vzali. A vidíte sami, že provize z prodeje potom 17%, ale to mě asi tolik nepálí. To samé u Kaisera, hodnota. Viděli jste sami, že byla skoro 4 miliony, ale oni jsou ochotní prodat za 2,8, s tím, že ale provize z prodeje bude 14%. Pochopitelně to je pro ně hodně zajímavý do budoucna, samozřejmě to bude potom vysoká suma, to si nebudeme lhát. Ale v aktuální situaci ta přestupní částka není vůbec vysoká a tady bychom klidně mohli pořídit oba dva pač, jako 1,9 milionů a 2,8. Jako Kaisera koupíme za 2,8 určitě, pokud se nám ho podaří podepsat, ale i Devoy by dával velký smysl na podpis. Nicméně Kaisera chci určitě proto, že tím odtrhneme region okolí Anglie na ty přestupy a pak už jenom musíme pořídit někoho ze severu. No, dotáhnout přestup Kaisera nebyl zase takový problém, ono je to z toho důvodu, že já jsem prostě si tam opravdu už potom přidal hráče, u kterých jsem věděl, že ten přestup tam u nich prostě je reálně možný, takže proto to vypadá jednoduše, ale říkám, já jsem na tím strávil jako opravdu hodiny času. Takže Kaiser je náš, střed zálohy teda místo Batyho bychom měli mít vyřešený, s tím, že bavíme se o tom, že můžeme teda zkusit ještě potom podepsat toho Devoye. Pokud se to podaří nedostřídávání, ale prostě ty dresy jsou nádherný. Ale my prostě potřebujeme ještě pořizovat další hráče na dostřídávání, takže to si ještě zatím necháme. Máme tam jednoho náhradníka, prostě to nám stačí momentálně. Z Dublinu tady nová posila. S tím, že Baty tady poletí na stříjačku, to je jasný. Tady se můžeme zbavit klidně aktuálně toho Longa, který by tím pádem mohl odejít na hostování a nám se tam teda Kaisera do základu. No, už to začíná mít trošku úroveň. Samozřejmě, ale bavíme se o tom stále, že potřebujeme ještě jednoho středního defenzivního záložníka na střídání. Není o čem. A určitě nějaký kraj. S tím, že bychom ještě měli prodat Fura. To jsou zatím aktuální cíle. Jinak teda jsme odepsali další část našeho rozpočtu, ale ta přestupová částka byla fakt pěkná. Jako i tady po těch dvou přestupech, který stály 4,8 milionů, my ještě stále 4 miliony dispozici máme. Pochopitelně. Můžeme to i risknout a jít lehce do mínusu. Samozřejmě ta možnost tady je, ale je to už velký risk. Ale i to můžeme udělat, můžeme jít do mínusu a doufat, že to potom splatíme příští sezóně díky našim sponzorům. O to otázka, ale můžeme to samozřejmě udělat. Tak, střední defenzivní záložníci. Tady jsou opět hráči, které bychom chtěli, nicméně tady nepotřebujeme úplně důležitý hráče top. Potřebujeme někoho, kdo bude zase trošku mít solidní potenciál, tentokrát a to z toho důvodu, že bychom ho chtěli na střídačku. Takže tady máme několik variant a
Jedna, která se mně líbila úplně nejvíc, se přiznám, bo jsou tady dvě. Tady dvě ty varianty, které se mně líbí nejvíc. Jednou z těch variant je Antoine Durand, který hraje za Leighton Orient, je to francouzský fotbalista, hodnota 1,2 milionů, určitě bychom se dostali pod mega, si myslím. Hodnocení 68, ale potenciál zhruba nějakých 75. A úplně stejně na tom je Lamar Bogart, který zatím ještě na hostování, proto nejde koupit, ale jeho hodnota je dokonce 1,2 milionů, ale ty údaje by měly být úplně stejný, hodnocení 68, potenciál 75. Kdybychom na to chtěli jít ještě potom trošku jinak, tak můžeme ze severní Evropy pořídit Emila Hána, ten má hodnotu 1,5 milionu, zase k mega bychom si mohli dostat. Má teda hodnocení 69, ale ten potenciál tam vysoký není, tam se bavíme o nějakém potenciálu pouze a jenom 71. Takže nevím, jestli by to dávalo úplně smysl, radši bych upřímně řečeno pořídil tady Antoana Duranda. Byl to zase opět přestup prostě v rámci Anglie, tak ale pro ně je to postup a já si myslím, že ta možnost koupit někoho ze severu prostě ještě bude, takže tohle je pro mě úplně jakože první varianta, kterou bych chtěl, abychom uzavřeli. No máme tady posilu z Francie, to je novinka. Francouzský fotbalista, tedy Antoine Durand, přichází na pozici středního defenzivního záložníka, hráč do 68, potenciál 75, ale moc dobře víme, že k nám přichází hlavně jako dvojka na dostřídávání, abychom tam prostě neměli jenom jednoho jediného defenzivního záložníka. Prostě my momentálně, to si myslím asi, proč nám došly síly vlastně v loni ke konci sezóny, že jsme neměli dostatečně široký kádr, že prostě ten tým už to nedal, pak jsme prostě hráli ligu, Carabao Cup, FA Cup, Papa John's Trophy, bylo toho prostě moc. No a co je důležitý, 910 tisíc. Za 910 tisíc tento přestup si myslím, že je více než dobrý. No a my tady po tomto přestupu máme stále velice solidní budget 3 179 tisíc a ve své podstatě, co já tady krásně můžu udělat, že tady hodíme Wooda pryč, dáme si tady právě Duranda. No a máme krásně už hezky brankaře dublovaného, stopera na střídávání, defenzivního záložníka, středního záložníka, no a teď ještě někoho na kraj. A útok zase tak strašně nehoří, list tady ve finále může být s Dysonem, když se nad tím zamyslím. My teď jenom potřebujeme ještě nahradit Fura nějakým krajním hráčem. No a je tady jeden, který mě hodně zajímá, ale bohužel momentálně na hostování, čekám, až to hostování skončí. A pokud to by vyšlo, budu úplně nadšenější. Pochopitelně Nova Sport hoří momentálně, jejich vydavatelům hoří pod rukama počítače, protože je tady neskutečné množství přestupů. Tři noví hráči vlastně v rámci přestupové období. Máme tady Duranda, máme tady další fotbalisti, kteří k nám přestoupili, ale stále ještě máme někoho ze severní Evropy. Kdo ale ze severní Evropy je Giovanni, tento brazilský fotbalista, je na pozici levýho, potažmo pravýho křídla, tím pádem je schopný hrát i zálohu, ale dámy a pánové, Giovanni je tady kmenovým hráčem Borussia Dortmund, ano, ale on hrál za Silversborg, myslím, že se to jmenuje. Znamená, jednalo by se o ten přestup v rámci regionu Severní Evropa, tam jsem ho našel. A je mu teda 25 let, hodnocení 69, člověk by se řekl, žádná hitparáda, ale ten jeho potenciál je nikam až 1,80. V Borussii Dortmund si v 25 určitě nekopne, to se nemusíme ani bavit, a u nás by měl svoje místo. Když se páte na ty atributy, má hlavně vysoký zrychlení, to je tak jediný, ten sprint ještě to trošku solidní, ale má dobrou kontrolu míče, dribbling, centrování. My bychom zatím měli nedostřídávání, pochopitelně, protože není u nás důvod měnit Alaraghiu nebo Kolklua, ale myslím si, že tohle by byl přestup i směrem k dalším sezonám určitě, protože Kolklu konkrétně už hodně stárne, mu vysoko přes 30 a už to taky možná v Championship nemusí stačit, takže přemýšlím nad tím i tímto způsobem. No a tento přestup je docvaknut, je to přestup, který jsem opravdu chtěl udělat, protože musíme přemýšlet i prostě na budoucnost, toto sezóna je klíčová, ale samozřejmě nemůžeme se soustředit pouze na ní. Terzič byl docela ochotný vyjednávat docela solidních částkách, takže se nám to podařilo docela i srazit. Uvidíme, já moc nevím, co od tohoto hráče čekat, ten potenciál má až podivně vysoký na to, že mu je už 25 let. Fakt nevím, možná u něj potřeba změnit pozici, aby se ten potenciál odemknul. Podíváme se na něj, ale ve své podstatě, co týče nějakého celkového overallu, tak je to náš nejlepší krajní záložník. Jestli bude hrát, uvidíme. Fakt uvidíme, jaký budou výkony. Nicméně nemusíme si absolutně lhát o tom, že prostě dvojice Alaraghi a Kolklu je skvělá a furt se řadí mezi naše 4 nejlépe bodované hráče. Takže 2,1 milionu za tohoto hráče si myslím, že je úplně super. My teda s rozpočtem dál klesáme.
Aktuálně tady máme nějaké 2 miliony ještě stále, které nám zůstávají, což je super. Co je pro nás ale podstatný, my ještě zinkasujeme určitě něco z přestupu Fura, tam není o čem. No a máme tady nově Giovanniho. Když se podíváte na ty atributy vůči třeba Kolukluvi, tak jak říkám, Kolukluvi už je 32 let, tam je 7 let rozdíl, ale Kolukluvi je rychlejší, má vlastně všechny lepší krom střelby, kterou má prostě horší úplně těsně. Kde to hodně ustřeluje, nevím, kde prostě Giovanni nabírá tak velký overall, protože když se na to páte, Kolukluvi je reálně prakticky opravdu ve všem lepší, kromě centrování, kde tam je rozdíl nějakých 8 bodů, tak ale je Kolukluvi fakt mnohem lepší ve všem vlastně, ve všem. Tady jsou prostě jednotky atributů, kdy je lepší Giovanni a není jich moc a není to o tolik, takže nechápu, kde se bere ten overall, ale říkám, nedostřídávání a chceme odemknout ten jeho potenciál, což dáme cítit hnedka teďka, jak udělat. No a co je úplně podstatný, tak dokonce Kolklu se rozhodl, že by po této sezóně měl ukončit kariéru. Mně se samozřejmě s tím dá nějaký sezónem pracovat, můžeme ještě zkusit přemluvit, což by bylo úplně super, ale vidíte sami, že ta náhrada adekvátní na Kolklu taky je vlastně primární levý a pravý křídlo, to znamená úplně stejně jako Giovanni. Co s tebou, chlapče? Z dlouhodobého hlediska je pro nás i zajímavý Ibrahim Welsh, což je náš fotbalista z naší akademie. 17 let momentálně tady hostuje v Bristolu. Ale vidíte sami, že v Bristolu se zlepšil už na 65, takže pokud by Kolklu skončil, myslím si, že Welsh by se stáhnul a mohl by být pro nás docela solidní náhradou. Takže tým aktuálně za mě vypadá tak nějak vyřešeně. Uvidíme, jak se nám to bude vyvíjet v první polovině sezóny, pochopitelně, a co poháry a tak dále. Nicméně myslím si, že bychom tyko mohli to stopnout. Máme 2 miliony ještě v rozpočtu, to je taková rezerva. Víme, že jsou hráči, kteří by měli ještě ochotu přestoupit, ale k těm se teprve dostaneme. Nevadí, když ty jednání skončí. Já tady mám dalších prostě strašně moc hráčů, který bych měl zájem, jako upřímně řečeno mám tady prostě hráči, kteří byli úspěšní v té loňské sezóně. Mám tady spoustu fotbalistů prostě, ale myslím si, že se možná potřeba jenom malinkou úpravu, nevím. Ty konce posuneme, uvidíme, jestli dostaneme taky nějaké nabídky my a podle toho se budeme rozhodovat dál. No, vidíte sami, kdo odchází. Stala se neskutečná věc, přišel za mnou Phil Jagielka společně s trenérem o tom, že Phil by chtěl ještě se pokusit ukončit kariéru prostě někde výše než je League One, že prostě neví, jestli to zvládneme spostavit do Championship, a poprosil nás, zda bychom mohli uvolnit na přestup do Sheffieldu Wednesday. A já jsem říkal, no, OK, no. Jakože víme sami, že by Jagielka u nás takovou už spíš střídal, takže Jagielka odchází do Sheffieldu United, pardon. Do Sheffieldu United, ale za jako moc krásný peníze, musím říct, jako nám se do rozpočtu připsalo krásných 860 tisíc, což je prostě jako neskutečný za Jagielku. A tím se nám uvolňuje tady prostor pro někoho mladšího. Jagielka ve 44 letech odchází do Sheffieldu. 44 letech. My tady máme tím pádem na svém kontě necelé 3 miliony liber a můžeme tady za to pořídit ještě nějakého jednoho stopera. No a je to právě jeden z mužů, o kterém jsme debatovali už, když jsme řešili pozice stoperů. Je to hráč, který má solidní čísla, má solidní potenciál a ve své podstatě si bude prát o tu základní trojku, nemusí být úplně nutně na střídačce. Máme tam pochopitně tady nově Diabatého, ale ten může zatím střídat a postupně se stát do sestavy, co já vím, jak to bude vycházet. Takže nově dres Yorku, York City, tadadá, obléká Jack Brown z Readingu, přátelé. Jack Brown z Readingu, tady hodnocení 70, potenciál 75, to znamená, je to hodně podobné s tím Diabatem. Ale ta dohoda je fenomenální. Je tam provize z prodej tady pochopitelně opět, ale na druhou stranu ta částka byla hodně super, jako 2,2 milionů, si myslím, že je skvělá. Nám teda momentálně zbývá nějakých 689 tisíc, jsme na hraně financí. Doufám, že něco zinkasujeme z Fura, ale tam to moc nebude, Furově je 35 let. Takže myslím si, že je opravdu naprosto fenomenální přestup. Ale vidíte ty krásné porovnání právě s tím Diabatem, kdy Diabaté je rychlejší, o dost rychlejší, než Brown. No, bude to zajímavá bitka o stoperskou trojku. Takže já bych řekl, že ať už to dopadne s Furem jakkoliv, jakože na Fura už konečně přišla jedna nabídka, malý spoiler, mohlo by odejít do České republiky mimochodem,
tak bychom měli mít relativně solidní základ a relativně solidní střílečku a s tím to už by se dalo pracovat. Máme stopery hodně vyrovnané, všechno v rozmezí dvou výkonnostních bodů. Vypadá to slušně, tady to by mohlo fungovat. No a podařil se tady i druhý odchod, který jsme měli pro tuto sezonu v plánu. A jim tedy fotbalista tady u nás úplně asi nenaplnil tolik, co jsme od něj očekávali. Byl to hráč, který přicházel vlastně taky jako úspěch, úspěšný výplod Vanara Malík na Varon Fur. Nakonec tady neodchází do Jablonce, což byla první nabídka, nakonec odchází do Birminghamu, zůstává v Anglii, nechtělo se mu stěhovat prostě do jiné země. Takže i Fur je prodán a za ní dostáváme pouze 60 tisíc, to jako není nic závratného, ale podstatné, že jsme se ho zbavili, já jsem spokojený. Takže na svém kontě máme nějakých 950 tisíc liber a to si myslím, že nám stačí na to, abychom tu sezonu v klidu přežili a měli nějakou finanční rezervu. Takže přátelé, my jsme se volným tempem propracovali až do první poloviny sezóny, která zatím nevypadá vlastně vůbec špatně. Jsme na tom hodně podobně jako v loni, momentálně teda figurujeme na třetím místě, což je fajn, co je podstatný, ale je to, že my máme za cíl vyhrát celou ligu letos. Takže pochopitelně potřebujeme ligu vyhrát. O co se jedná? Ta ztráta není velká. Ztrácíme na Sheffield Wednesday pouze 2 body a na Derby County body 4. Máme stejně bod jako Rotherham a jsme tam relativně v klidu vlastně ukotvení. Přišly nějaké porážky, máme tam 5 proher. Další podstatná věc ale je to, že potřebujeme splnit cíl, který jsme dostali od našeho mediálního sponzora, a to nastílet 90 gólů v sezóně a zatím bohužel tím zaostáváme. Máme za sebou polovinu sezóny a nastříleli jsme jich pouze 38, což není ani polovina toho, co bychom měli. Měli bychom aktuálně mít 45 gólů nastřílených, takže tady zaostáváme o 7 branek, takže v té druhé polovině sezóny musíme nastřílet 52, jinak přijdeme o peníze od našeho mediálního sponzora, o těch 50%. Takže to je první věc, kterou je potřeba řešit. Další věc je FA Cup. FA Cup máme za cíl postupit do čtvrtfinále. My jsme nastoupili až do druhého kola, kde jsme hráli proti Crawley Town, kde jsme v pohodě vyhráli 2-1, takže postupujeme dál. Naštěstí naše vedení neodhlasovalo, že potřebujeme postoupit v Carabao Cupu. A to z toho důvodu, že my jsme v Carabao Cupu v prvním kole nakročili proti Forest Green, tam jsme vyhráli 2-1. No a hnedka v druhém kole nám los přiřadil Leicester. Prakticky možná jedno z nejsilnějších týmů, který v tomto kole byl, takže jsme pochopitelně podlehli 2-0. Naštěstí Carabao Cup není v letošních cílech. Co v letošních cílech je, ale Papa John's Trophy. Úplně identicky jako v loni jsme Papa John's Trophy vyhráli díky nějaké zvláštní konstelaci hvězd, kterou nechápu, protože máme úplně stejně bod jako Gillingham. 4 body, Notts County ty skončili bez bodu a vlastně s Gillinghamem jsme remizovali 2-2. Jinak jsme jak my, tak Gillingham vyhráli 2-1 proti Notts County, že máme úplně identické skóre, tak asi jediné, co rozhodlo, je, že ta remíza byla pro nás venkovní, jinak opravdu není podle čeho rozhodovat. Podle rozdílu skóre je stejné, vstřelné branky jsou stejné, obdržené branky jsou stejné, vzájemný zápas je stejný, jediné, co tak prostě my jsme hráli venku, tak asi to rozhodlo o našem postupu z prvního místa, to znamená, budeme hrát první kolo playoff proti Mansfield Town a tady tu soutěž máme, přátelé, za cíl od Tigru vyhrát, takže na to se musíme hodně soustředit. Komu se daří, komu se nedaří a jak to vůbec celé vypadá? Komu se relativně daří, jsou naši útočníci. Varela s Hillsem střílejí branky 12, respektive 9 gólů, to je super. Trošku mě překvapuje Kaiser, ten nastřílil 6 branek, no ale co je hodně překvapivé a je to nemile překvapivé pro mě, je to, že už se nám neprosazuje ani Alaragia, ani Koloklu. Přátelé, dokonce Giovanni, který odehrál nejméně zápasů z těch všech tří mužů, tak těch gólů má na svém kontě 4. Alaragia pouze 3 a Koloklu pouze 2. A Koloklu býval dokonce dlouho se za naším nejlepším střelcem. Vypadá to, že už opravdu Kolokluvi dochází v jeho věku síly. A není to dobré. Není to dobré. Možná opravdu bych se měl zamyslet nad tím, jestli nepořídit i někoho místo Alaragi, protože vypadá to, že prostě Alaragovi taky dochází dech, byť prostě hrál fantasticky. Takže prostě naším čtvrtým nejlepším hráčem je Giovanni, když to vezmu kolem a kolem. Co týče asistencí, tak nejlepším hráčem je Hills, což je super. No a pak je tam Erahon, to je přesně to, co potřebujeme od tohoto defenzivního záložníka.
krásný všech asistencí, ale i Kaiser. Kaiser opravdu výborný přestup, 6 gólů, 6 asistencí, 12 bodů, jsou krásná čísla. No a pak je tam ještě Dyson, který taky nastupuje do některých zápasů, Wagner. Takže to je fajn. Naší naprosto suverénní jedničkou pro tuto sezónu je zatím tady pochopitelně stále Stevens, a i když Aubameyang ho asi postupně bude nahrazovat, Stevens ve 28 zápasech 4 čistá konta. Já bych pochopitelně hrozně rád třeba někoho pořídil místo Alaraghi, tedy že by Alaraghi tady směřila na střídačku, ale ve své podstatě bohužel my ten rozpočet nemáme tak velký, máme nějakých 900 tisíc, což prostě nedostačuje na to, abych já někoho pořídil. Říkám, strašně by řešilo všechno prodat Hillsa a nakoupit za to celý nový tým. Ale prostě my tu cenu se ještě můžeme vyšponovat mnohem výš. Takže máme prostě klauzuly na tuto sezónu, říkal jsem to už v minulém díle. Máme klauzuly, že pokud postupíme do Championship, tak Hill zůstává. Pokud ne, jsme povinni Hill se prodat, ale na druhou stranu nebudeme si lhát. Prodat Hill se by dávalo velký smysl. A já bych to nejradši udělal, protože když se na to podívám, tak jasně, Hills je prostě super, jo, ale furt to není náš nejlepší střelec, dokonce Varela těch gólů dal mnohem víc než Hills, ale prostě jeho tržní hodnota je 27,5 milionů liber. My bychom ho neprodali za míň jak 35 milionů. Prostě pokud na něj přijde nějaká solidní nabídka, by mi toho přestupu období, tak já zvážím jeho přestup, protože samozřejmě ten fotbalista bude mít potenciál mega, mega, mega. Ale nikdo neříká, že ho třeba někdy v budoucnu nebude moc přivést zpátky, ale prostě teď aktuálně bychom za něj mohli koupit klidně prostě dalších 9 hráčů úplně v pohodě. Otázka je, jestli ho fakt chceme nutně držet nebo ne, protože zatím nejsme první, jsme třetí a máme vyhrát. Tak, jenom vás teď uvedu do Papa John's Trophy. Máme za sebou tedy první kolo playoff, které jsme zvládli s Mansfieldem, jsme vyhráli 3-1 úplně na klid. Potom jsme hráli proti Barton Brewers ve třetím kole toho osmifinále, vyhráli jsme 1-0, takže směřujeme za tím cílem, který máme stanovený, a to je vyhrát Papa John's Trophy. Teď nás čeká čtvrtfinále proti Swindon Townu, což by snad mělo být taky v pohodě. Ten los, prostě my bychom měli být jeden z nejlepších týmů tady momentálně. Přece jenom je to soutěž těch nižších lig, takže bychom to měli zvládnout, uvidíme, jak se nám bude dařit, bohužel, ale dalším cílem pochopitelně čtvrtfinále FA Cupu. A my jsme tady, přátelé, již ve třetím kole, prostě máme strašný pech, ačkoliv tady je spousta prostě slabounkých týmů, tak my jsme hnedka ve třetím kole dostali Tottenham. Takže nevím, jak tady v tom zápase budeme schopni uspět, ale tohle úplně se přiznám, nevidím. No a asi let's go, překvapím. Ale přátelé, my jsme s Tottenhamem doma remizovali 1-1, to znamená, že nás čeká odvetní zápas na Tottenhamu. To je velké překvapení, já jsem ten zápas odsimuloval, protože se teď si směřovat na tu Papa John's Trophy, kde si myslím, že máme větší šanci na úspěch a potřebujeme z těch sponzorů aspoň něco dostat, protože zatím to vypadá tak, že bychom opravdu mohli kompletně celý zbankrotovat. Nedaří se nám zatím plnit nic a pokud by to tak skončilo, tak jsme v strašném háji. No, přátelé, takže my jsme momentálně dokázali i ve čtvrtfinále porazit Swindon Town na penalty 5-4 a postoupili jsme do semifinále, kde budeme proti Fleetwoodu. Ve finále je Newport County a Tranmere Rovers jako možní soupeři. Co je podstatné si říct, na Hill se žádná nabídka nepřišla, takže jeho prodej nakonec byl úplně zbytečný o něm debatovat a na to, abychom někoho pořizovali, momentálně nemáme prostředky. Takže dnešní díl byl hodně administrativní, hodně pracovní a tady ho dneska ukončíme. Myslím si, že už tak bude docela dlouhej. Nicméně v příštím díle se společně podíváme na semifinále a doufáme tedy, že i na finále Papa John's Trophy, že bychom tady získali konečně nějakou relevantní trofej. No a podíváme se společně na to, jak vyvrcholí naše pátá sezona, která bude naprosto klíčová, protože pokud tuto sezonu nevyhráme, tak půjdeme do absolutního mínusu a absolutně nevím, co budeme dál dělat. Takže rozhodne se, protože v případě, že bychom měli zaplatit skoro 10 milionů na pokutách, tak jsme prostě minus 10 milionů. Pozastaví se stavba stadionu, budeme mít finanční problémy a je dost možné, že třeba budeme muset rozprodat tým a možná i se stoupíme, kdo ví, co se bude dít. Takže příští díl, dámy a pánové, na ně se nachystejte, protože bude naprosto stěžení absolutně pro všechno. Zatím jsme nesplnili nic, jediné, čemu jsme docela blízko, je tedy Papa John's Trophy a víceméně možná liga, to ještě uvidíme, ale to se společně dozvíme až v příštím díle. Takže přátelé, pokud se vám to líbí, nezapomeňte dát like, taky odebírejte můj kanál, pokud to neděláte, pište komentáře, pojďte si oznámení, sledujte můj Instagram, sledujte můj YouTube, kupujte permanentky, ale hlavně si mějte fantasticky a já se nás budu těšit u dalšího dílu, majitele.
Ahoj, hezký zbytek dne.